Hněvošice se rozhýbaly fotbalem, a to konkrétně při turnaji žáků v kategorii mladší přípravky U9. Je to první ze dvou letošních turnajů. Účast týmu se zastavila na kuletém čísle, a to 10. Tentokrát se zúčastnila družstva z blízkého okolí. Jsou tady hlavně mužstva z Hlučínska, tady z okolí, a jedno družstvo je ze Zaopavy, tradiční účastník našich turnajů, družstvo Slavkova. Hrálo se pak za těchto podmínek. Hraje se na dvou hřištích, mužstva jsou rozdělena do dvou pětičlenných skupin, hrací doba je 1x15 minut. Zkušenosti nahradili malí hráči elánem a radostí ze hry. Je vidět, že účastníci jsou velice mladí, jsou to začínající fotbalisté, takže hrají tak, jak zatím umí, dávají do toho své srdíčko. Pro ty nejlepší nebyl oceněním jen dobrý pocit z vítězství, ale také věcné ceny, které se podařilo nashromáždit díky sponzorům. Díky sponzorům našim tradičním jsme zase mohli pro děti připravit obrovské tašky sladkostí. Jsou poháry krásné, bude vyhlášení jednotlivých nejlepších hráčů, střelců, brankáře. Prostě chtěl bych vyzvednout hlavně stavebniny Janík, pana inženýra Gerharda Kubného, inženýra Jana Urbíše ze Slezských staveb, pana Ivana Svaka z Optisu. Sponzorů je pro tyto malé hráče spoustu, jsou to z řad rodičů, takže děkujeme všem, vyzvedl jsem jenom opravdu ty největší. Z Hněvošic Markéta Plačková.